Čau, tady Kuba a Ondra z Masohýru. Dneska chceme ukázat, že nejsme 100% masožravci a jsme ochotní testovat i věci, které s masem nemají vůbec nic společného. Takže pokud jste vegetariáni nebo vegani, dnes je ta vzácná chvíle, kdy tohle video bude přesně pro vás. Tak se pojďte podívat, co tady máme na ochutnání. Don't have to eat our animal mates. We can just put plants with plant sauce on our plates and go vegan, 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 vegan. Go vegan. Takže tohle to bude asi první část ze série několika videí, protože od jedné firmy, kterou jsme našli v Anglii, tady máme několik druhů masa a myslím si, že ty jejich výrobky jsou natolik jako rozdílný, že by nebylo vhodné je jako vlastně orecenzovat v jednom videu, protože nemůžete jako míchat jabka s hruškama. A v tomhle případě je to maso a veggie jerky, takže rozhodně jabka a hrušky krát dva. Aby jsme to nějak teda uhodli na pravou míru, jo? Tak máme tady firmu Kings, která dělá jerky a biltong. Jejich historie je hodně zajímavá, protože za ní stojí bývalí profesionální hráči rugby, anglického rugby. A vlastně tyhle ty borci po skončení jejich kariér rozjeli firmu s jerky a biltongem. Jejich maso se dá prodat, koupit vlastně ve všech řetězcích v Anglii. A loni ještě mimochodem podepsali čtyřletou smlouvu s rugbyovou asociací anglickou o tom, že budou vlastně po dobu 4 let jejich výhradním dodavatelem proteinových snacků. Za nás cool, jejich obaly jsou fakt super, mají to vyladěný, ale když jsme viděli, že mají veggie jerky, tak jsme řekli, že to musíme ochutnat, ať už se vevnitř skrývá cokoliv. Já už jsem viděl, třeba v Americe měli vegetariánský jerky a byly to sušené houby. Dokonce jsme to možná i postovali k nám na Facebook, takový obrázek, jako jak to vypadá. Nevypadalo to moc vápně, ale taky jasný, že tam nějaký maso nebude. V dnešní době, kdy si můžete koupit hamburger bez masa, i když tam nějaký jakože maso je, je myslím tohle to úplně ideální doba, kdyby jsme to mohli otestovat. Teď přenechávám slovo tobě, jako vrchnímu technologovi, ty už zkoukal na to složení, tak jestli bys nám řekl, co můžeme čekat uvnitř. No, vzhledem tomu, že to je teda vegetariánská nebo veganská, ne vegetariánská oboje, verze. Oboje, oboje. Dokonce. Vegan a vegetarián. Vegan friendly, přesně tak. Tak je to opravdu sušená soja. Ovšem. Jenom soja? Fakt? No, soja, mouka, pak nějaký ještě různý proteiny. Jako co se týče proteinů, jsme na nějakých 25 gramech na 100. Což opravdu je úplně ta nejspodnější asi hranice, co těch jednotlivých mas, co jsme tady kdy asi chutnali. Ale jako furt se to tam dá aspoň nějakým způsobem zakomponovat. 360 kalorií na 100 gramů, to je gigantický, to je opravdu velký, to je čistý jako nadprůměr. Ovšem je taky nutno říct, že to je trošku něčím vykoupený a to, že tam najdete 43 gramů cukru na 100 gramů, což je teda neuvěřitelný kotel. Tuky asi nic, co ne? Tuky, jo, 9. No. Tuky 9 gramů, 3 gramů, pak nějaký vlákniny. Sůl 2 gramy jen prostě na dochucení, takže tam je to v pohodě. Co se týče složení, pochopitelně neobešlo se to bez nějakých héček, aby to drželo pohromadě a aby to mělo i nějakou chuť. Sojový olej, ocet, výtažky z koření a podobně. Trvanlivost je prakticky nekonečná skoro. Aspoň až, ještě máme rok. No. No, no. Chceš s tím počkat? Ne. 18 gramů v takovém pěkném pytlíku jenom. Cena, důležitá věc, libra 30. Libra 30, takže 30? 50 korun, 55 nějaký. No, rozhodně to není nic drahýho. Ale to platí pro všechny masa od téhle firmy, což je v případě jejich jiných druhů docela zajímavý. K tomu se pak dostaneme v dalších videích. Tak jo, jdem na to. Jako určitě by tam měl být nějaký ten, nějaká příchuť tomatová tady. Tak prosím, tady můžeš rozpádat dres. No, z druhé strany. Tak. Instantní polívka do hrnečku. Yes, instantní polívka. To je normálně to klasická je instantka. Absorber, klasika. No tak můžeme to spočítat.
Jeden, dva, tři, čtyři, pět, je tam šest kousků, šest takovejhlech kousků tam je, který vypadají trošku jak krutí, možná i vepřový, by se dalo i říct. Ne, fakt ta polívka. Ještě ten balíček s tím kořením. No, ale jako je to polívka, než ji zalejete, jo, jako než ji zalejete. Je to sladký. Nebo nasládlý, tak? Nasládlý. Po tom, co jsme zkoušeli ty sladké ryby z Koreje, tak tohle to je zlatý úplně. Nasládlý. No. Já to nemám rád, když to musím jako hodnotit, když vlastně jako to je takový nějaký, no. Takhle, tady nemůžeme aplikovat žádný srovnání s masem, jako říct jako takhle džerky nechutnají. Víme prd, jak chutnají jako zeleninový džerky, takže třeba takhle. Je takový tuší na kousání, ale furt se to dá jako úplně v pohodě rozmýkat. Já to jako beru, že to prostě nějaká tady náhražka čehosi, abych dostal proteiny. Mně to přijde, že to je jako asi jako stačující, nebo není to hnusný, ale není to vůbec hnusný. Ne, to není, to je pohodě. Ta tomátová chuť tam určitě cítit je, o tom žádná. Ty další pak ingredience, jako co se týče nějakých bylinek a podobně, už bych teda musel fakt hodně sahat na různý místa jazyku. Ale jinak, jo, nasládlý, ale nedokážu si úplně představit, že bych se tím nacpal k obědu. Jako nechci jako to asi jíst úplně jako na kila, no. Nepochutnám si na tom, ale jako beru to, že to je něco, co prostě jako konzumuju a je to ve mně, no. Možná zajímavou anketu udělat. Hele, je to pěkný obal, cenově to nevypadá jako nedostupná věc, je to něco, co nám rozhodně v tom e-shopu chybí, i když nevím, jestli to tam potřebujeme mít. Napište nám schválně dolů pod video, jestli si myslíte, že tohle bychom měli prodávat a jestli byste si to buď vy, anebo někdo ve vašem okolí koupil, nebo jestli znáte nějakého vegana, jestli byste to koupili jemu. Protože jako pokud si myslíme, že trh se sušeným masem teprve vzniká, tak nabízet sušeným co je jerky, což každý zná jako maso, a ještě říct, že to maso není a je to pro vegany, tak to už je jako úplně hyper oříšek, jak tohle to nabídnout na českém trhu. Takže si nejsem jistý, jestli tam chceme mít, ale napište nás, schválně nás zajímá, co si o tom myslíte. A nebo přizvat nějakého hradického vegana. Takže bychom koupili pak ještě další pitlík. By the way, je to zase z Lidlu, tentokrát teda jako z anglického Lidlu, jo? Ale vypadá, že Lidl je naším vrchním dodavatelem veškerých snacků pro tyhle videa. A toto video není sponzorovaný Lidlem. Tak jo, tak to byla naše specialita. Máš tomu ještě něco? Musí dát masu. Já taky. Tak se mějte. Masu zdá, čau.